Takže máme tady mezomorf, to šílený nakopávač, vždycky úplně odpálí mozek, cítí se jak světej úplně. Svetovaný. Jak setovaný. A dáme si k tomu ještě Sentex, takže budeme úplně odpálení a hodíme si kozy. Ramena a bicepsy. Ale hlavně hrudník, dobré. Ale kozy, pojedeme. Marek, dávej to tam. Čo vypadá to jak zmixované všechny plasteliny dokupy. Dneska už máme pro věci, a jdeme do fitka. Doufám, že neumřeme, protože minule jsem ale umřel, skončil jsem u záchoda. Jo, já mám fotku, takže to tam asi bude vidět. Tam hodíme. Yes, a bude dneska totální anabolický chest pump, takže uvidíme. Mora, už to vypní. Teďka jdeme bench, zkusíme dneska pijárko, jestli to failneme, tak to bude nápis. Uvidíme. Pošleme tam 100 kg, ale musí to padnout dneska, jinak. Those who came before me lived through their vocations. From the past until completion, we'll turn away no more. And I still find it so hard to say what I need to say. Teď tam jdeme poslat 10 kg, bude to 40 kg na vazečák. Budeme tam poslat 60, 70, 80, 90 kg. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Teď tam dáme 60 a uvidíme, jestli to dneska padne nebo ne. Já bych chtěl dát dneska 85, Marek 95, takže jestli to padne, tak bych to bylo nejde. Jdeme 60 kg, teďka to si hodíme 6krát a jdeme na 70. Tak, tak pojď. Yes. Dobré. Schvaluješ? Schvaluju, kam. Yes. Mega dobré. Já si s ním dám placak asi. Mám mi dát to? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for
ty jdeš 90? Dobré. 95. Tady je moje cesta. Benčaře dobrodruha končí. A teď necháme žezlo Markovi. Uvidíme. Možná na 100. Nechám se překvapit. Tak jdu si pro PR-ko. Ty vole, hej Marek. Jestli to nejde, musím odejít jdu s PR-kem. Dělej. Hej, on to dá, ten kluk to dá. Pojď. A tohle to musíš vyhodit, ale ještě. Hej, tohle pro něho nemůže být nic. Tohle musí úplně jak nic. Dělej. Tak no, pojď. 3, 2, pojď. Hop, dělej. Esse é DJ 7, sinta a energia contagiante. Já si myslím, že to za chvíli bude. Yes, Já se musím uzdravit dramenu. Baby. Dobře. Marek si jde pro 95. Počkej, teď jsem ti to odzkoušel, zahřál jsem ti to. Jsem mu to teďka zahřál, je to fajn. Ne, dáš to fakt, to také vládne. Já mu věřím, ne, já jsem ti to teďka zahřál. Dělej, jsem to pro... I can't escape this hell. So many times I've tried, but I'm still caged inside. Somebody get me through this.
Byli jsme vyhoštěni, jdeme rozklepat biceps. It's just one of those days where you don't wanna wake up. Everything is everybody sucks. You don't really know why, but you wanna justify ripping someone's head off. No human contact, and if you interact, your life is on contract. Your best bet is to stay away, mother. It's just one of those days. It's all about the he said, she said bullshit. I think you better quit, let this slip, or you'll be leaving with a fat lip. It's all about the he said, she said bullshit. I think you better quit talking that bitch. It's just one of those days, feeling like a freight train. First one to complain, leaves with the blood stain. Damn right, I'm a maniac. You better watch your back, cause I'm f***ing up your program. And if you're stuck up, you just locked up. Next in line to get f***ed up. Your best bet is to stay away, mother. It's just one of those days. It's all about the he said, she said bullshit. I think you better quit, let this slip, or you can leave it with a fat lip. It's all about the he said, she said bullshit. Takže tohle je konec dnešního videa, vlastně prvního od Slim Twins. Oddali jsme všechno, co jsme potřebovali, vyhodili nás z proaktivu, ubírají nám dny, 100 největší Fakey. 100 největší fakey, Yes. proaktiv Český Těšín. Takže příští video pravděpodobně z F klubu. A příště padne 100 na bench.